Dobrý den, vážení přátelé. V minulém týdnu rozvířila klidné hladiny internetových vod zpráva o jakémsi hřbitově aut. No a my jsme se na to přijeli podívat. A po mé levé ruce se teďka nachází majitel těchto krásných vozů. Je to pan Mario Lambert. Dobrý den. Dobrý den. Pan Lambert si nepřál být na videu, takže povedeme akorát rozhovor a vy můžete sledovat ty krásné záběry. A já se jenom na začátku zeptám netypicky, kde jste přišel k jménu Mario Lambert? Mám francouzský předky a tudíž se to tak nějak povedlo. Tak to je krásný. Je to zajímavé jméno na český poměry. No a teď, když se podíváme na ty auta, tady ty Tatry jste asi nenazbíral jako během posledního týdne. Je to zhruba 30 let. 30 let vykupování víceméně aut, které by stejně skončily ve šrotu nebo jinak zničený a já jsem prostě uznal, že je musím mít. Tak to je prostě neuvěřitelná sbírka. Já si myslím, že větší úložiště Tatar 613 asi není, ne? Možná jo, možná někde sem tam se objeví. Jo, tak kdyby náhodou někdo věděl, tak to mi dejte tip. Jinak vy jste říkal, že tady byl i Vladimír Cetl nafotit nějaký fotky. Ono fotil si kalendáře a vůbec všechno, co dává na ten internet, tak myslím si, že na jeho stránkách je toho dost, nebo na Facebooku. No a proč jsme tady? My jsme vlastně na internetě zaznamenali nějakou zprávu o tom, že tady nějaký hřbitov aut. Proběhlo o tom na Auto.cz nějaká zpráva, co se jakoby dělo po tomhle tom. O tomhle, ono to z té první zprávy vyznělo, jako že to tady snad se jenom vyskytlo a že je všechno všech a že si každý může vzít, co chce, nicméně už to bylo trošku přiupraveno a komentáře lidí nechám já bez komentáře. Takže já jenom podotýkám, že jsme v uzavřeném oploceném areálu, který je zajištěný a že to není volně přístupný a opravdu si sem nemůže každý přijít, jak chce. Jo. Tak soudní lidi by neměli. Soudní lidi by neměli a kdyby měli, tak tady narazí prostě na zabezpečení, je to soukromý pozemek a není to volně přístupný. Před těma 30 lety, jak vás to napadlo tady tohle pozbírat, nebo proč zrovna Tatry 613 nebo 603 vůbec? Tatru jsem měl od nějakého 88. roku jako svý auto k ježdění a protože mě to uchvátilo celkem, tak jsem je začal sbírat v době, kdy byly bezcenný. V tu dobu si všichni ťukali na hlavu, že jsem idiot, že sbírám auta, který nemají žádnou hodnotu. Kolik byla asi jako nejlevnější Tatra, nebo byla doba, kdy ty vozy byly zadarmo? Zadarmo úplně ne, ale řekněme kolem 5000 a vejš. Podle stavu. A tady, když tamhle přejdem k těm, já tady nevidím, to je nějaká pohotovostní Tatra, nebo? No je Tatra 623, je to safety car z brněnského okruhu. A každopádně si zaslouží tu renovaci, ale jelikož je to auto mé osobní, tak na něj nemám čas. Do jakého roku tam jezdil ten safety car, kdy jste ho tak vytáhnul zhruba? Ale to úplně přesně nevím, já to vlastním asi 15 let. Zatím tam je sanitní vůz? Ne, to je hasičský auto. Jo, aha. Hasičský, do soukromého hasičského sboru. A tamhle půjčovna 4kolky? To byla moje firma, takže jsem si vozil reklamu, tahali jsme zatím na plaťáku ty 4kolky. Takže proto je to polepený. Víte vůbec, kolik těch Tater tady na tom pozemku máte? Kolik jich mám celkově, netuším. Takže jste to nikdy nepočítal? Ne. Ono to nejsou úplně všechny, který mám. Co je pro vás tak jakoby nejzajímavější Tatra? Nejzajímavější asi ten safety car. Tady tenhle ten safety car. Jestli můžeš to takhle projít. Tady po pravé straně vidím nějaký torza, to jsou nějaký skelety Tater. Jsou skelety, nicméně to modrý a vzadu to stříbrný je ještě opravitelný. Tak ono opravitelný je v dnešní době všechno, protože tyhle vozy prostě se musí zachovat. Tady je teda záchranka, vidím. Ano, to je bývalý doktorský auto. Jezdilo v Praze nebo kde? Jezdilo v Praze. Jo, takže normálně pražský záchranářský auto. Takže jeden ze zajímavých kusů tady sbírky pana Lamberta je právě tady ten safety car, který je prodloužený. A schválně, když se na to podíváte zblízka,
tak na tom zadním okýnku je vidět to prodloužení toho vozu. Takže je to opravdu asi jedinečný kus. No a co tady vidíme dál? Nějaký tyhle provedení byly armádní, nebo nemáte? Jediný tam ta žluto-bílá, to je bývalý auto urny. Takže tamhle s tím jezdila urna. Ano. A to jste vytáhl jak? To jsem od nich koupil, když to vyřazovali. Takže to byly přímo přebytky ministerstva vnitra? No, oni v momentě, kdy končili s Tatrama, tak to prodávali. Mělo to nějakou speciální úpravu, nebo jenom? Ne. A urna měla ty nápisy urna, ne? Nebo? Ono na té přední kapotě ještě zbytek úplně urna to nemělo, ale to bych vám spíš doporučil kolegu, který o tom ví úplně všechno. Ale to je na další rozhovor. Jo. Tamhle v té horní části se nachází, koukám, jiný vozy než Tatra. Tamhle na nás kouká modrý Bavorák, nebo co to je? Ne, to je Škoda 120S, je to taková lidová tvořivost Svazarmu v době socialismu. Takže to je... se podívejte, není co k tomu víc co dodat asi. Takže to jsou, ani bych neřekl ještě, jsou to možná takový prvopočátky tuningu, kdy Škodovka stovková dopadla tímhle způsobem, ale dělal to Svazarm, jste říkal. Dělal to Svazarm a bylo to určené pro závody do vrchu. Takže a mělo to nevíte, nějakou historii, jako nějaký závody to zvládlo, nebo? Nevím jaký, mám od toho spoustu výjimek, spoustu nějakého technického popisu, dokonce je od toho i techničák, který teda už je zrušený, ale fyzicky je. A je to 120 S. Je to 120S. Takže vy jste za ten svůj život nazbíral, co kde bylo zajímavého. Co kde bylo zajímavého a co už nikdo vlastně nechtěl. Já tady se podíváme z horního pohledu ještě tady na to úložiště těch Tater. Víte, že jste udělal docela neskutečnou sbírku? Mi to nepřipadá. Já si myslím, že určitě nejsem sám takto postižen, akorát možná jinými veterány než ostatní. No to určitě ne, ale začal jste včas sbírat ty vozy, kdy se dali ještě nakoupit. V dnešní době už by to nebylo asi ani z finančních důvodů možný pozbírat. Tak já poděkuju, pane Lambert, za to, že jste nám umožnil tu prohlídku. Vůbec není zač, a jestli máte zájem, pojďte se podívat na auta, které nestojí tady a jsou už udělaný nebo ve stádiu rozdělanosti a tam všichni uvidí, že to jenom nechátrá, ale že s těma autama skutečně něco dělám. Tak jo, já děkuji moc krát za rozhovor. Tím bych ukončil tento první díl při pohledu na tyto krásné vozy, který si počkají na svoji renovaci, a v dalším dílu se podíváme na další věci, které má pan Lambert ještě jinde. Takže mějte se všichni fajn a zase někdy čau. A tohle je záchranná služba Praha. Kdy tohle to vyřazovali? Jak dlouho to máte? Vyřazovali to někdy v 92. 3. roce. Kolik takový vůz stále, si se může zeptat? Pamatujete si to ještě? Tenhle se prodával kolem 10 000. Ty bláho. Takže za 10 000 jste mohli mít takovouhle krásnou 613, ale v dnešní době už to samozřejmě neplatí. Tam je důležité to slovo mohli. Mohli a neudělali. Tak, mohl si to koupit každý. Prodávali se na Karlštejně, jo, v bazaru. Tohle to? Jakože proč na Karlštejně? To je před Karlštejnem ta vesnice, jak se to jmenuje? Co tam je Radlík nebo co? Ne, jakoby od Berouna, ale z druhé strany a já si vzpomenu. Tam je autobazár, nějaký horák, známý, bývalý, dobrý, a ten tam prodal tam jich asi 20.